Ahoj, já jsem Xerok a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Toto bude jeden z replayů, ano, říkám jeden z replayů, protože jich bude víc, se strojem AMX 5120 Tier 9 francouzským těžkým tankem přidaným do hry v aktualizaci 3.6. Tento stroj se mi teda podařilo získat už hned třetí den po aktualizaci, v pátek 24.2. Tím, že patch byl ve středu, takže 20. no tak něco. No a jedná se teda pravděpodobně o nejvýkonnější devítku. Tady právě vidíte proč. Jeho velký potenciál tkví v tom, že máte zásobník a rány v tom zásobníku se přebíjí 2,5 sekundy. Jak jste viděli na tom King Tigrovi, do kterého jsem se tam sypal, dal jsem mu dvě rány, nebo 800 damage v průměru za 2,5 sekundy. Při první ráno máte nabitou, tu vystřelíte a pak za 2,5 sekundy hnedka pálíte další ráno. Naprosto ultimátní kombinace. Jediný drawback je tohoto stroje je pravděpodobně jeho špatný camo bonus. Tenhle stroj svítí jako maják v noci, to je fakt strašný. Pak jeho gun deprese, které je pouze pouhých 6 stupňů. A jeho reload time celého zásobníku, který je taky dost dlouhý. Všimněte si trochu, že ten replay jako ne přímo zalagovaný, ale není úplně nejplynulejší, je to proto, že jsem na pozadí stahoval něco a proto to je nejspíš neúplně plynulý. A tady se hned objevil ten Candy Sticker, který jsem si tam předtím sypal. Chtěl jsem ho zabít, nicméně byl zabit naším Tigrem 2, já jsem tady ještě schytil špatně rány. Nechal jsem si jednu ránu s tím, že tady ještě budu moct střílet do nepřátelských tanků, tak si to nenajedu a budu moct trefit toho Jacht Tigra. Abych dokončil myšlenku, tato bitva byla tak povedená, že doufám, že to video, který není úplně nejplynulejší, takže to přežijete. Přebíjím zásobník a teď jsem hodně zranitelný, protože ten nástroj přebíjí zásobník, který jsem přebíl kolem 27 sekund, protože to byla nějak jedna z prvních 10-15 bitev, kdy jsem ještě neměl posádku vůbec. Já jsem špatnou, tam jsem měl ještě pod 80%. A ta posádka dělá hrozně moc. Každopádně tady se objevil alien, není nic jednodušší, než si ho treknout, se šestím ho i zapálit a další dvě rány. Bohužel já tady schytám jedno dělo, nejspíš od té 34, a proto už jsem na ránu od této chvíle. Je to 5v4. A já jsem už na ránu od všeho, kromě té O47. A teďka už hodně záleží na týmu, já teďka už musím ten stroj hrát podpůrně, tak jak by se taky měl hrát. Tady jsem si přebil a doufal jsem, že ta 34 si mě nebude všímat. Nabil si adrenalin a já jsem právě si říkal, že by asi mohl stihnout mě zabít, takže jsem se na to vykašlal, nechal jsem si plný zásobník. Vidíte, jak prostě kouká na mě, on by mohl vyjet, zabít toho centa, ale prostě on to neudělá. Každopádně teďka udělal velkou chybu, otočil se a já jsem ho začal sypat. Jedna rána a druhá rána mrtvej. Okamžitě jsem si začal přebíjet zásobník, protože vždycky, jakmile máte možnost si přebít a víte, že nějakou delší dobu nebudete střílet, přebíjte si, protože v tom zásobníku máte 12 damage a vždycky je lepší tam mít 12 damage než 800 nebo 400 v případě dvou nebo jedné rány v klipu. Tady jsem si počíhal na tu 74, bohužel mě spotla, takže nebo něco mě spotlo, že jsem si musel zajet. Ten stroj se tak vidí, že se otáčí docela pomalu. Ta posádka tam opravdu dělá hodně velký rozdíly. Teď je to 4v3 a ta bitva už je docela dost dlouhá, jak byste si mohli všimnout. Opět jsem se bohužel spotnul a tamhle se objevil prototyp. Blbý je, že já jsem v něj právě na ránu, takže já se v něj nemůžu nechat už trefit, ačkoliv bych si do něj rád vystřelil. A já jsem si tady nebyl jistý, kam míří. A dávat blindy se zásobníkem je špatný nápad, to nedoporučuji dělat. 74 jsem nestihl, tam je zajela. A nyní tam asi jela, ale opět nechtěl jsem dávat blindshoty na zásobník. Nyní jsem si myslel, že jsem high. Pokazal jsem ránu, ovšem ta O47 taky. A jelikož má jako zásobník, tak jsem do něj teda mohl dát ještě jednu ránu tím, že ho můj spoluhráč dorazil. Nyní to je 3v2, nyní už 2v2 s tím, že mají ještě úplně plnou 74 a protiáka. Trošku dochází čas, bývají 2 minuty a naše KV5 se celou dobu nehnula z toho místa, kde je a brečela tam na to, co má dělat. Takovýhle hráč fakt bych zakázal v té hře.
Já jsem se teda rozhodl, že to vezmu přes jejich bázi a zkusím spotnout toho prototypa. Protože prototyp má 1150 HPček a já ho mám na zásobník. Já mám v tom zásobníku 1200. Takže tak. Proto jsem se tady rozjel, doufal jsem, že tady spotnu. Ovšem, je byl moc daleko. Tady jsem měl kolem 270 metrů dohled kvůli té špatné posádce. Tak teď jsem se právě nadával na tu KV5. A proto jsem ho nemohl spotnout. Teď tady ta KV5 začíná prostě brečet. Místo toho, aby třeba on schytal ránu a já vás, no, jako, to je jedno. A teďka ještě začal nepřítel kepovat. Tady vyjíždím, koukám na ten kopec, jestli tam je ten prototyp a ten prototyp se spotne tady přede mnou kousek, pokud se nepletu. Nepřítel kepuje a tady se objevil ten prototyp. Dal jsem do něj jednu ránu, druhá rána tady netrefila, strašně smolně netrefila. Kdyby trefila, tak by ta hra ještě šla možná s ní něco udělat. On mi dal track za nula, dával to na blinda. Já jsem tady taky zkoušel na blinda, ale to už byla blbost, on už tam nebyl. Máme minutu necelou a oni kepujou a já mám už možnost vysypat maximálně dva zásobníky. Ty už teďka vím, že tu bitvu nejspíše nevyhraju, protože ještě musím dojet na pozici. A už teďka nestíhám přebít dva klipy. Takže už teď jsem věděl, že ta bitva bude buď prohra nebo remíza. Každopádně, jo, bude to prohra nebo remíza, ale furt si můžu aspoň nastřílet, ne? Takže proč si ještě neskusit vysypat třeba zásobník? Tady jsem věděl, že nikoho na tom kepu nespotnu. A tady jsem si dal pozor. Jel jsem až za těma domečkama tady vlevo, aby mě spotli až tu nejzazší chvíli. A touhle mezerou jsem to tady nasol do té 704, která střílela héčko. A ta bedna to hečko požrala, protože hečka neprochází skrz překážky. Nyní jsem tady začal být trošku nepříjemný na tu KV5, ale myslím si, že právem docela. A tato bitva teda skončila remízou. Každopádně M-ko, High Caliber, 5900 damage takřka, 1600, nebo 1349 base expu, já jsem měl zaplý boostery, právě já chci tento stroj přeexpit co nejrychleji. Ne, že by byl špatný, ale už ty strašně moc právě pade Bčko, protože to je strašně, nebo takhle. Co tento stroj nemá, tak pade Bčko má, takže pade Bčko bude naprosto perfektně a téměř bezchybný stroj. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete toto video ohodnotit lajkem. Nyní na obrazovce máte recenze na stroje z této linie na týry 5, 6 a 8, takže se můžete na ně podívat, pokud se vám bude moje tvorba líbit více, můžete dát odběr, aby vám neunikla další videa. Já vám ještě jednou moc krát poděkuju za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Takže se zatím mějte moc hezky a ahoj.